Takže nacházíme se v obci Holovousy nedaleko Hořic, kde právě probíhají slavnosti holovouských malináčů. Máme tady paní Václavu Domšovou a pana Andreje Babiše, kteří spolu teď jdou do voleb, do senátních voleb. Paní Domšová, proč jdete do voleb právě za ANO 2011? To byla pro mě naprosto jasná volba. Já už jsem z politiky chtěla utéct, protože se mi nelíbí, jak to teďka funguje, nelíbí se mi, jak tí lidé se v politice dneska vyskytují a s jakými výsledky v uvozovkách. Až když přišel pan Babiš v loni na podzim s iniciativou ANO 2011, tak mě to úplně nadchlo a prostě jsem mu uvěřila. Když mi nabídnul, ať za ně kandiduju, tak jsem trošku zvažovala, ale ne moc dlouhá, kejvla jsem. A nemyslím si, že bych udělala špatně. Věřím tomu, co říká, věřím tomu, co dělá a věřím úspěchu. Pane Babiši, proč vy jste se vybral paní Domšovou jako kandidátku do Senátu? Tak já myslím, že paní Domšová vlastně reprezentuje tu definici politika, kterou kdysi řekl Aristoteles, a to znamená, že politici by měli být nejlepší z nás, vlastně příkladem spravedlivosti, moudrosti a morálky. No a samozřejmě dneska, když lidé slyší politik, tak je jim z toho nevolno, protože ty politické strany tady, co předvedli za 22 let, je skutečně velmi špatné a my vlastně budeme muset přemýšlet o změně politického systému, protože si myslím, že by se měli vrátit k tomu, aby občané volili lidi a ne politické strany. A já myslím, že ten Senát je vlastně takovou zkouškou tohoto a uvidíme, jak to bude do parlamentních voleb 2014. A paní Domšová si myslím, že je velmi dobrý příklad společensky aktivní ženy, která může přinést pro společnost mnoho pozitivního.